Na Sokolovské radnici došlo k podpisu deklarace o spolupráci mezi fotbalovým klubem Baník Sokolov a městem. Zástupci klubu a vedení města v ní stvrdili podmínky, které jsou důležité pro rozvoj klubu a výchovu hráčů. V současné době si dovolím tvrdit, že mládežnické kategorie jsou na nejlepší úrovni v celé historii klubu. Hrajeme jak v dorostech, žácích, republikové soutěže, což je nějaké naše maximum. Systém máme stabilizovaný od hráčů 5 let až po kategorii A mužů, který hrajou druhou nejvyšší soutěž v republice. Široká základna, kdy v jednotlivých kategoriích trénuje okolo 230 mladých fotbalistů z celého kraje, si žádá nemalé náklady a také motivační systém. I ten je součástí dohody. Sleduje se nejen prospěch žáků ve škole, ale i jejich chování a vystupování na veřejnosti. Funguje systém kladných a záporných bodů. Ti žáci, co chodí na naše základní školy a jsou zároveň i členy fotbalového klubu Baníku Sokolov, tak samozřejmě je potom větší motivaci i se líp učit a to je pro nás strašně důležité, protože to propojení mezi fotbalovým klubem a základní školou je velmi dobré a v oddílu mají zpětnou vazbu, jak se děti učí. Je taková ta motivace, když se špatně učíš, máš špatné známky, špatně se chováš, nehraješ. To si myslíme, že je pro ty děti velmi významným prvkem do budoucna, aby věděli, že když se něco děje špatně, že pak za to přijde nějaký trest. Pro činnost klubu jsou klíčové finance. Na mládežnický sport navrhuje Rada města Sokolova vyčlenit z rozpočtu pro letošní rok 2 750 000 korun. Chtěli bychom i do dalších let deklarovat minimálně tady tu částku, nechceme ji snižovat. A co se týče peněz podle loterijního zákona, tak sportovní komise, kterou má Rada města, tak i tam doporučuje z těch peněz, které tam jsou fotbalovému klubu, dát v podstatě stejnou částku, jako třeba dostane hokejový oddíl, protože to jsou oddíly, kde máme asi nejvíc dětí a my chceme ty peníze z hazardu dělit tak, že nebudeme dávat, jestli ten oddíl hraje první nebo druhou ligu, ale chceme opravdu ty peníze použít na výchovu té mládeže. Výše příspěvku by se tak měla odvíjet od počtu členů v mládežnických kategoriích. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.